Rád bych vám představil krásný byt 2+KK, který se nachází v rezidenčním projektu Na radosti, který je na pomezí městských částí Praha 5 a Praha 6. Bytový dům byl postaven v roce 2011 a splňuje veškeré nároky na kvalitní bydlení. Byt, který bych vám rád představil, je v perfektním stavu, je příjemně světlý, má dostatek úložných prostor v podobě velké komory a šatny a je nadstandardně zařízen. Majitelé si ho vybavili tak, aby se jednalo o příjemné místo k bydlení, a tak je zde designový nábytek zhotovený na míru. V obou místnostech je instalována klimatizace a ti, co rádi vaří, zde najdou luxusní kuchyni s kvalitními spotřebiči. Plocha bytu je 49 metrů čtverečních a k bytu náleží balkon o velikosti 5 metrů čtverečních a vnitřní parkovací stání. Lokalita, kde se byt nachází, je atraktivní především výbornou dopravní dostupností, v blízkosti jsou zastávky MHD, dálnice na Plzeň, Karlovy Vary či Chomutov, případně letiště, a v dosahu je kompletní občanská vybavenost od malých obchodů po velká nákupní centra na Zličíně. Je zde škola, školka, zdravotní zařízení. Docházkové vzdálenosti je přírodní park Koší Řemotol či lesopark Řepy, kde je možné relaxovat. Zaujal vás tento byt? Tak mi zavolejte a rád vám zajistím jeho prohlídku. Těším se na setkání s vámi. Milan Šámal.